Nejsem svatý a nikdy jsem nebyl. Ale nelíbilo se mi, že naše děcka se flákají a fetujou. Řekl jsem ne. Sehnal jsem tohle místo, nakoupil vybavení a pak je přemlouval, ať si přijdou zaboxovat. Zadarmo. Od té doby to mám pořád plno. I my říkáme ne. Ne nepoctivosti při výrobě piva. Budweiser Budvar. Ne z nás dělá to, čím jsme. Já pozvu na pódium dalšího hosta, a bude to mladá, krásná, talentovaná herečka jménem Jana Pidrmanová. Můžete jít do Národního divadla se na ní podívat? Ano. A nebo se můžete dívat na televizi na kriminálku Anděl? Ano. A nebo na různé pohádky? Jednu pohádku. Bobule dvě a tak dále, ta filmografie je celkem široká. Mně se na tobě líbí, že ty jsi začala tu svoji kariéru jako servírka, nebo respektive s hotelovou školou pro případ, že by to, jo, jak v té Americe to je, že než se stanete hollywoodskou hvězdou, roznášíte v Planet Hollywood táci s jídlem. Já jsem tam šla hlavně kvůli jazykům teda, abych se naučila nějaké jazyky, protože v tom našem kraji Františkových Lázní je ta hotelovka vlastně jediná taková škola, nějak, která mě zajímala. No. Chápu, crème brûlée, foie gras, to se tam člověk naučí. Počkej, ty jsi doma nikdy nevařila? Vajíčka třeba, ty už jsem i na té střední jako zvládla. My jsme teda měli ve škole vaření, že jo, samozřejmě. Ale... Ty si pamatuj, tě na hotelovce zvládla vajíčka? Ne, tak jako to bylo, na co jsem si troufla, jako jo. Ale měli jsme vaření samozřejmě, to, ale moc mě to nepoznamenalo, teda musím říct. No, tak proč jsi teda jako kvůli opravdu jenom jazykům si vybrala hotelovku? Myslím, že si jednou otevřeš ve Františkových Lázních malý hotel. No, on je tam jakoby velký důraz na cestovní ruch, tak na to já jsem jako spolíhala. Na druhou stranu, kdyby se tomu dneska věnovala vaření, tak jsi v televizi jako častěji než v kriminálce Anděl. No, to je možný, to je možný. Jo, dneska bys mohla vařit s Helenou Pavlovskou třeba nebo tak nějak. Velký úspěch. No a co tě teda potom od hotelovky zavedlo k herectví? Já jsem vlastně vždycky k tomu nějak jakoby inklinovala k divadlu, nebo jsem k tomu směřovala, bavilo mě to. Přes tu střední školu jsem tu myšlenku malinko opustila, anebo spíš jsem tak jako se zabývala jinýma věcma. A pak jsem teda šla na přijímačky na DAMU a velice mě teda překvapilo, že mě přijali. A od té doby už jsem nějak vlastně u toho divadla zůstala. To říkáš tak krásně, smutně. Proč to překvapilo, že tě přijeli? Tak viděli talent, tak to vzali, ne? No, ale já jsem vlastně tam šla, spíš jsem byla zvědavá, jak to tam jako tak nějak chodí. Bylo to opravdu hodně, myslím, od té poruty takový velkorysý gesto, že mi dali šanci na to druhý kolo. No prostě nějak jsem se tam takovýmhle způsobem překvapivě pro mě dostala, no. A možná teda i pro vás, když mě teď vidíte, jak působím, nebo jako to, no, nejsem úplně jako typický extro, nejsem úplně typický extrovert, takhle asi, jako bych to možná... Já mám pocit, že dneska každý herec je introvert, aspoň to všichni říkají. No, říkají, no, ale... Některý i jsou. Některý jsou, ale bojujou s tím, jako. Bojuje s tím? Bojuju, no. No, ale ty přijde, já jsem někde slyšel, že dokonce tobě trvalo celý první ročník na DAMU. Než jsi jako ujistila, že tam patříš. No, možná i díl, jako, ono, no, ono to fakt bylo hrozně, pro mě to bylo fakt strašný jako šok, jo, že se mi tohle to stalo, já jsem s tím vlastně jako nepočítala v životě, že bych jako opravdu studovala tu školu, dostala se tam a pak jako v tom světě nějak fungovala, jo. Takže pro mě to byl hrozný jako boj jako sama ze sebou, že jo, a s tím, že jsem se teda musela smířit s tím, jak to teda jako vlastně bude teď. Jakože jsem herečka teda a měla bych být teda extrovertní. Ale ne, já nejsem vždycky takhle, já jsem jako někdy i normální. Jako to. No. Co na to říkali profesoři? Ten náš ročník si myslím, že naopak by se jakoby sestával z docela velkých extrovertů právě. No a oni se k nám chovali jako k takový skupince a já jsem tam právě bych potřebovala třeba trošku jako podporu jako a bylo to vždycky takový jako drsný, ale teď jsem za to ráda, jako ocelilo mě to částečně teda. A nejsi nervózní, veď? Ne, vůbec, v pohodě. Ne, jsem, a tak jako to jste asi poznali. No ne, tak na herečku, která je v Národním divadle. No ne, fakt je to něco jiného takhle, že jo, no. Když jsi tu školu dostudovala, tak já jsem slyšel, že jsi dokonce odjela do Německa.
ano. Na stáž, to jsi uměla tak výborně německy. Jsem ze Sudet a na té hotelovce teda jsme měli i němčinu. No, ne, jako neuměla jsem úplně strašně dobře. Samozřejmě, že do motivačního dopisu jsem napsala, že mluvím výborně a pak teda jsem se tam hodně dlouho jako rozpovídávala. Ale to představení, kde jsem hrála, bylo takový experimentální hodně, takže ten můj jazykový handicap tam jako vlastně až tak nevadil, spíš tam byl jako takový zajímavý. Počkej, a pak jsi se teda vrátila zpátky do Čech a nastoupila si do Národního divadla, což je slušný začátek, myslím si, pro 20-letou herečku. Majda Borová, kolegyně, tam otěhotněla a díky tomu já jsem jí zaskočila vlastně a pak se ty představení tak různě nabalovaly a začala s nám hostovat a pak teda už jsem tam, teď už jsem tam třetí sezonu v angažmá. No. Já jsem rád, že vidím herečku živou z Národního divadla. Jak tě přijali? Říká se, že v Národním divadle se k těm nováčkům, k těm kantrdasům jako nechovají úplně nejlépe. Tak to vůbec není pravda. Není? Ne, ne, ne. Vojta Kotek říkal, že musel všem čistit boty. Ale on byl dítě. On byl ještě maličký asi. Jo, aha, tak to jo. Myslím, on tam hostoval, když byl ještě úplně maličký a možná to tehdy bylo jinak, ale naopak vlastně všichni se tam ke mně chovají hrozně hezky nebo i chovali na začátku teda. A teď pořád ještě chovají, takže já si teda vůbec tady tu fámu vlastně, to jsem si teda neověřila, no. Je to super. Je to super. Prosím tě, teďko ty hraješ kriminálce Anděla, teda jsem překvapený. Tam, jak hraješ, protože na mě nedá nastoupit tak, jako tam ta nad... Co jsi, prosím, za hodnost? Podnadporučík. Podnadporučík? Počkej, nevíš, co jsem... To si myslím, že jsem řekla. Podnadporučík si myslím zavedla novou hodnost. Ne, já nevím, jestli jsem nadporučík. Nadporučík jsem, nevíš. Myslíš, jako to... podporučíkem, nadporučíkem jiného smí stát? Nadporučík. Já jsem nechtěla říct podporučík, ale pak jsem si uvědomila, že to je asi divný, no. Takže nadporučík. Já totiž nevím moc, co to znamená, protože si to nepamatuju, že jo, takže to. Mě to zaujalo, že jsi se dostala do kriminálky zrovna a hraješ tam jako policistku, protože jsem slyšel, že tvé mládí nebylo tak úplně jakoby slušný, že jsi nějak sprejovala, byla jsi grafiťačka. Pomalovaný, děkuju, pomalovaný zdi, do dneška to myslím, že ve Františkových Lázních je vidět. No, jako nebylo to tak divoký. Jak jsou Františkovy Lázně malý město, tak člověk musí furt hledat nějakou zábavu, že jo. V těch 15, tak jsme objevili s holkama spreje a na barácích, které byly před zbořením, myslím, že už žádný dodnes nepřežili. A je to docela dobře, protože třeba to moje první dílo mělo být jako šok, jako prostě šok, jakože jako drsný šok prostě. Chápem všechno. A já jsem zapomněla to H, takže z toho vznikl sock, jako ponožka anglicky teda. Takže asi takhle je to s mým sprayerstvím, no. To jsi byla drsná grafiťačka teda, jako zde malovala ponožka. Ponožka, no. Jak jsi mohla zapomenout na H? No jak jsem asi, já jsem byla asi dost jako, ne, jako že jo, adrenalin prostě a rychle jsem to chtěla nasprejovat prostě, no. A to by takovýhle tvé výstřelky jako ve Františkových Lázních za mladé. Jo, ale nesmíte to nikomu říct. Ne, tak to už, že to nesmíte nikomu jako... Ne, nebudem to nikomu říkat. Ne. Já tady miluji vždycky, tady jsou kamery, no, komu to neříkejte. A tak když už to tam není, je promlčený, doufám. Jednak je to promlčený, jednak už to tam nestojí, že jo, takže... No právě, no. Hele, který tak jako myslíš, že to budou nejvíc role? Ne, já jsem hrozně ráda, že jako ty role dostávám jako takový jako diverzifikovaný, jako různý, nejrůznější, což je vás velký štěstí. Jenom na Damu diverzifikovaný role. Což je velký štěstí, no. Protože někdy jsi mimochodem byla v Národním poprvé, pamatuješ si to? No, já jsem vlastně byla v Národním poprvé. Jako byla poprvé, tam dřív, než jsi tam angažovali, jo? No, já jsem tam akorát, to je zajímavý, byla na představení Cyrano z Bergeracu, ve kterém my jsme pak jako s těma damákama všichni jako tak jako statovali, takže to bylo furt to představení, které jako začalo před těmi 5 lety, co já jsem byla, takže v 15 letech někdy jsem byla poprvé a pak vlastně jsem tam hrála v tom samém představení, což bylo jako vtipný. No hrála, tak jsem tam chodila jako. Jako to představení na tebe v zásadě počkalo? Tak nějak, no. A co jsi tam hrála? Preciosku. Prosím tě, a co tě chystá dál? Co tě čeká dál? Co chystáš? Co tě chystá dál? Tak to s tebe začínám chytat, hele, tu nervozitu. Jo, je to se omlouvám, to je hrozně nepříjemný, no to ještě ke všemu takhle působí, no, to je jedno. Cože?
že jako ještě je takový nakažlivý, to je nepříjemný. Ne, já jsem se dočetl, že ty děláš jogu, já jsem si říkal, přijde klidná, vyklidněná jogínka, rozumíš, pohoda. Si nemohl, jako. To si ode mě nemohl čekat, teda to mi neříkej. No, tak já jsem se dočetl, že jsi antitalent a děláš jogu, tak to mě zaujalo, jsem říkal, to jo, to si budem rozumět. Víš, jako taková ta blaženost, jo, nirvána, jo. Trošku jako... No já se, bych se jí asi měla věnovat víc, tyjo. Jo. No, každopádně teď zkoušíme Otela. Toho asi nehraješ, že jo? A pak budeme zkoušet zemětřesení. Jedno představení je ve Stavovském divadle a druhý je na Nové scéně. Kla. Ale určitě nás všechny zveš, viď? Určitě vás všechny zvu. Protože to bude krásný. I na ostatní představení. Já ti poděkuju. Jana Pidermanová. Thank you.